jsem velmi rád a je pro mě milou ctí, že může zaznít téma mikrobiota jako taková, protože ta mikrobiota je pro nás všechny velmi důležitá. Já se omlouvám, já mám takovou velmi mobilní mikrobiotu, takže v průběhu přednášky tady budu takhle přecházet, dokonce tady budu i stavět. A za chviličku vám vysvětlím, proč tady takhle stavím takovou stavbu. Já jsem dětem doma vzal hračku, ale nebojte, já jim tu hračku potom vrátím. A co se týče té naší mikrobioty, tak skutečně má obrovský význam pro nás, pro všechny a nejedná se jenom o mikrobiotu našeho lidského těla, ale také mikrobiotu našeho prostředí, tedy takzvanou environmentální mikrobiotu. Toto je velmi oblíbená dětská hračka. Ve skutečnosti každý z nás se podílíme na tom, že stavíme náš organismus, stavíme mikrobiotu a aby náš organismus mohl dobře fungovat, tak ten stavební kámen, který je úplně dole, takzvaný úhelný kámen, tak musí být velmi stabilní. A v zásadě ten první stavební kámen, který je zde, tak to je vztah mezi námi a naší mikrobiotou. A je to pro nás celoživotní úkol a je velmi dobře, že učíme děti stavět, protože každý z nás jsme vlastně architekti a stavitelé a vytváříme vztah mezi námi na jedné straně a našimi mikroby na straně druhé. Co se týče názvu mé přednášky, tak já jsem se pokusil zodpovědět otázku, zda to naše pátrání po významu našich mikrobů je životní výzva, nebo zda je to běh na dlouhou trať, a nebo zda je to taková tajemná hra. Abychom byli úplně přesní a naučili se nomenklaturu, tak zmiňme, že mikrobiota jsou mikroorganismy, které jsou obsažené v našem organismu a na našem organismu, a mikrobiom je genetická informace, která je v mikrobiotě obsažená. My budeme hovořit o 3 takových kapitolách. Jedna kapitola se týká eubiózy. Eubioza je harmonický vztah mezi námi a našimi mikroby. To je to, co si přejeme, to je to, co chceme, a to je také to, na čem bychom měli pracovat každý den. Dále dysbióza. Dysbióza znamená rozladění, tedy naprosté neporozumění mezi námi a našimi mikroby, a týká se té vlastní mikrobiální složky našeho organismu a může znamenat narušenou strukturu, ale také především narušenou funkci. No a v té 3. části si řekneme, co už o těch našich mikrobech víme a co stále ještě tušíme. My a naši mikroby jsme superorganismus, měli bychom na to být i náležitě hrdí, a někdy označujeme toto spojení nás a našich mikrobů jako takzvaný holobiont. A je to velmi dobře, že si to uvědomíme, protože pokud třeba konzumujeme nějakou stravu nebo dostaneme od lékaře lék, tak tímto působíme nejenom na naše lidské buňky, ale působíme samozřejmě i na naše mikroby. A dneska se ukazuje, že řada onemocnění je spojená a mnohdy i vyvolaná právě tím narušeným vztahem mezi mikroby a našimi lidskými buňkami, jak už jsem říkal úplně na začátku. To, co my chceme zodpovědět v medicíně, je to, jaký vliv na naše mikroby má náš životní styl a faktory prostředí a jak bychom mohli ovlivnit ty naše mikroby, aby se zlepšil ten vztah mezi mikroby a námi. Pokud mluvíme o střevní mikrobiotě, tak to určitě nejsou jenom bakterie, ale jsou tam i další složky. Jsou tam viry, může tam být taková tajemná skupina, archea, mohou tam být i parazité, typicky třeba jednobuněční parazité, a nemusí to znamenat, že je něco špatně. Tedy je to velmi pestré společenství mikroorganismů a tady vidíme, že skutečně genetická informace je obrovská, která je obsažená v našich mikrobech. Já jsem se snažil to nějak přirovnat a nikoliv teda přepočítat, ale pokud se podíváme například na obsah bakterií v tlustém střevě a srovnali bychom toto množství s množstvím hvězd v naší mléčné dráze, tak zjistíme, a jsme tím velmi překvapeni, že těch bakterií ve střevě je mnohem více, než máme hvězd v mléčné dráze, dokonce řádově výrazně více.
A to je fascinující. A fascinující je to nejenom z hlediska množství těch mikrobů, ale především i z hlediska funkce, jak vám zanedlouho ukážu. Dneska je řada různých faktorů, které jsou relativně dobře popsané, které mohou působit příznivě na naše mikroby, ale také nepříznivě. Pojďme se podívat na ty nepříznivé faktory. Stres především, nedostatek pohybu, to, co je velkým problémem současné doby a pandemie COVID to podtrhla, je vysoce průmyslově zpracovaná strava. Samozřejmě závislosti, které mají obrovský potenciál ničit naši mikrobiotu, ať už je to například alkohol nebo kouření cigaret. A pak jsou zde faktory, které ovlivní naši mikrobiotu příznivě, určitě pozitivní přístup k životu, dostatek pohybu, úzký vztah k přírodě, abychom byli vystaveni právě těm správným antigenům. A mimo jiné je to i naše stravování, především potom prebiotická složka, ještě zmíním dále, ale také kombinace prebiotické složky, tedy především rozpustné vlákniny a živých mikrobů, tak, aby ta naše strava byla živá a tím živá myslím, že bude obsahovat dostatek živých probiotických mikroorganismů. My jsme byli velmi překvapeni, že se nedá oddělit ta mikrobiota od našeho lidského těla a že i vzájemně komunikuje mezi sebou. Což je velmi fascinující, že je zde určité propojení mezi střevní mikrobiotou. Ta naše střevní mikrobiota, to je prakticky to velmi cenné, co máme v našem organismu a je to i jakési ústředí té mikrobioty, takové řídící centrum. A ta střevní mikrobiota je propojená s dalšími orgány, například s játry, to znamená látky, které vznikají působením střevních bakterií, mohou ovlivnit játra. Je tam i propojení s kůží, to znamená kůži si můžeme představit jako takovou projekční plochu neboli zrcadlo naší střevní mikrobioty, to znamená pokud je střevní mikrobiota v pořádku a střevo funguje tak, jak má, tak většinou nebývají kožní problémy. Bývá to typicky propojení, které je dané právě těmi mikrobiálními produkty, to znamená střevní mikroby vytvoří látky, ty se mohou vstřebávat do krevního oběhu a kůže a především teda ten imunitní systém kůže může na přítomnost těchto látek reagovat například určitou vyrážkou nebo dalšími nálezy. Velmi krásné je i propojení mezi střevní mikrobiotou a srdcem, to znamená určité nastavení našich mikrobů může vést k tomu, že stravu, kterou přijímáme, tak metabolizují mikroby tak, že mohou vznikat nevýhodné látky, které podporují například kornatění tepen a naopak můžeme si vybírat a máme si vybírat takové potraviny, které podpoří naše mikroby, především z hlediska tvorby tzv. Mastných kyselin s krátkým řetězcem a zlepšíme si tím nejenom vztah mezi námi a mikroby, ale zlepšíme si náš zdravotní stav. To propojení mezi námi a mikroby je zcela fascinující. Vždycky se říká, že máme druhý mozek a tím druhým mozkem je střevo, tam je obrovské množství nervových pletení, je tam také endokrinní systém, jsou tam mikroby, kteří komunikují se střevem, je tam takzvaná luminální mikrobiota, která je uprostřed toho střeva a ta je metabolickým orgánem, tedy podílí se na vstřebávání živin, podílí se také na tom, kolik energie vůbec jsme schopni extrahovat z té přijímané stravy. A co se týče toho propojení, tak to propojení je dokonce i s tím naším hlavním mozkem, tedy tím centrálním nervovým systémem. A vidíme, že některé látky, které naši mikroby vytvářejí, mohou podpořit příznivě i tvorbu neuronů, tedy takzvanou neurogenezi, to jsou ty již zmíněné mastné kyseliny s krátkým řetězcem, anebo naopak, pokud jsme třeba v zánětu nebo jsou tam nějaké zlé bakterie, tak ty mohou vytvářet třeba takzvaný endotoxín, který naopak nepříznivě ovlivní život neuronů, tedy nervové buňky. To, co je naprosto úžasné, je, že je tam propojení s dalšími orgány. To znamená, to, jak se prezentuje střevní mikrobiota, to, jak funguje, může být i takovým obrazem našeho kostního zdraví, protože se ví, že i kost, respektive kosti, kostní tkáň, je pod vlivem střevní mikrobioty.
A to, co bych zde zdůraznil, je propojení mezi naším střevem a mozkem, respektive mezi mikroby našeho střeva a mozkem. Někdy se tomu také říká krásně konektom, tedy propojení našeho druhého mozku a našeho prvního mozku díky mikrobům, kteří vytváří řadu látek, které také mohou mít třeba antidepresivní účinky. Jak vypadá ta zdravá mikrobiota? Tedy pokud budeme hovořit o tom, zda poznávání mikrobioty je hra nebo běh na dlouhou trať, tak bychom měli říci, jak vypadá ta zdravá mikrobiota. Jak by se ta mikrobiota měla chovat, abychom byli zdraví. Já vám řeknu tu důležitou informaci hnedka na začátek, my to nevíme. My nevíme v současné době, jak vypadá zdravá mikrobiota. My víme, jak ji podpořit, aby mikrobiota byla zdravá, ale nevíme úplně přesně, jak vypadá zdravá mikrobiota, proto je velmi složité třeba doporučovat nebo vybírat konkrétní bakterie na míru jednotlivci s cílem ovlivnit třeba nějakou chorobu. Protože stále nevíme, jaká je ta mikrobiota, aby se dala označit jako, že je zdravá. Pojďme se podívat, mikroby tam jsou bakterie z 99%, ale jsou tam i viry. Teďka jste možná zachytili v průběhu pandemie COVID takové sdělení s velkými titulky: pozor, ve střevě máme obrovské množství virů. Bylo to prezentováno jako nová informace a to vůbec nová informace není, protože dlouhodobě víme, že naše střevo obsahuje obrovské množství virů, dokonce řada těch bakterií má své bakteriofágy a ty viry jsou velmi důležité. Problém je v tom, že se velmi obtížně mapují a ta analýza virové informace genetické je i poměrně hodně drahá. Vidíme zde i houby, tedy mykobiota, kvasinky například, a bakterie jsou schopné do určité míry i spolupracovat. Někdy využíváme třeba i probiotickou kvasinku Saccharomyces, pokud je ta bakteriální složka poškozená, aby ta kvasinka Saccharomyces pomohla nastolit takovou tu rovnováhu a nahradila ty chybějící bakterie, čili probiotický mikroorganismus Saccharomyces boulardii. A máme zde i velké projekty, protože jsme všichni zvědaví a snažíme se mapovat, co to tedy znamená ta naše mikrobiota, jaký mikroby jsou ve střevě, a tady vidíme velké projekty vlastně už od roku 2007, potom evropský projekt Metahit, to znamená mapování genetické informace obsažené v našich střevních mikrobech v tenkém střevě, potom projekt amerického střeva a potom velký projekt, který je ve Spojených státech, je to nezisková organizace Open Biome, kde je uložená v bance mikrobiota, střevní mikrobiota, tedy stolice, která se používá k léčbě pacientů s klostridiovou střevní infekcí. To, co pro mě bylo velmi fascinující, že prakticky my v tuto chvíli se snažíme mapovat mikrobiální genetickou informaci, a pokud si vzpomínáte na rok 2003, kdy taktéž v novinách byly velké titulky: rozluštili jsme lidský genom, rozluštili jsme genetickou informaci člověka, a to je naprostý přelom, protože teďka jenom už vyšetříme, jaká ta informace je, a na míru navrhneme každému léčbu. To se nestalo, dokonce i ta genetická informace, lidská genetická informace, byla úplně diagnostikovaná, doplněná nedávno, v květnu 2021, a to se týká právě těch našich lidských buněk. Pokud se týká mikrobiálních buněk, tak tam skutečně sbíráme první informace a relativně větší množství dat máme právě o těch bakteriích, dokonce vznikají dneska i knihovny, kde je ta bakteriální genetická informace k dispozici, ale zase každý z nás, jak jsme zde, každý z nás na této planetě, máme unikátní složení naší mikrobioty, tedy sice je dobře, že sbíráme data, ale pro každého z nás je důležité, že ta mikrobiota má jedinečné složení a jedinečné vlastnosti, a podle toho bychom také se měli řídit do budoucna potom i v léčbě a samozřejmě i v tom, jak se stravujeme, jak se chováme. Pokud stavíme tuto věž,
tak je potřeba si uvědomit, že ten základ, ten stavební kámen, tak ten se utváří už v dětství, v průběhu prvních 3 let života. Někdy těch 1000 prvních dnů života nazýváme jako nutriční programování. A mimo jiné také znamená, že školíme naši mikrobiotu a v tuto chvíli je velmi důležité v těch prvních okamžicích, zda dítě je kojené nebo ne. A také je velmi zásadní, kdy a jaké příkrmy se zařazují a je také velmi zásadní, zda to dítě dále je v kontaktu s mikroby, když to řeknu úplně lidově, s různou špínou na zahrádkách venku, anebo naopak, zda to dítě je ve sterilním prostředí a brání se kontaktu s mikroby, protože ty mikroby mají dvojí význam v této genezi mikrobioty. Jednak se týká toho, že ten imunitní systém potom není takový hyperreaktivní a ten imunitní systém zná ty mikroby a také dítě si asimiluje neboli obohacuje ty své střevní mikroby o mikroby toho prostředí. A v průběhu života, takhle jak stavíme tu stavbu, tak bohužel se může stát, že někdo přijde a tu stavbu nám naruší. To narušení stavby může prakticky znamenat určitý nepříznivý faktor, ať už je to stres, může to být nějaké závažné kritické onemocnění, jak už jsem říkal, může to být třeba nekvalitní strava, mohou to být i antibiotika, kterým se sice mnohdy nevyhneme, ale většinou mají nepříznivý potenciál na tu mikrobiotu a nám potom nezbyde nic jiného, než znovu tu stavbu takto vystavět a máme dneska už poměrně dobré nástroje, jak těm mikrobům pomoci. Mikrobiomová éra, to je současná doba. Já vždycky říkám, že teďka doceňujeme konečně ty naše mikroby a je hezké, když tu naší dobu označíme nikoliv jako dobu virovou nebo dobu koronavirovou, ale jako mikrobiomovou éru, protože je dobře, že si uvědomujeme, jak ty mikroby jsou pro nás důležitý a doceňujeme i další složky té mikrobioty, včetně například té parazitární, protože se ukazuje, že někteří parazité nám naopak pomáhají a pomáhají právě tomu našemu imunitnímu systému tak, aby byl dostatečně tolerantní a aby nereagoval přemrštěle vůči některým virům například. Takže pojďme postupně zodpovědět tu otázku, která byla v názvu mé prezentace, tedy ta problematika mikrobioty. Problematika mikrobioty je složitý hlavolam. Pokud bychom zavřeli oči, tak si můžeme představit rychlé šípy, kteří tady působili i relativně blízko. A jistě si vzpomenete na záhadu hlavolamu a tento krásný hlavolam. Toto je předchůdce ježka v kleci a autor těchto krásných hlavolamů vždycky říkal svým žákům, udělejte krásný hlavolam, ale vždycky je nutné, aby ten ježek, který je zde uprostřed, tak aby se dal vytáhnout tady z té klece. Takže to je předchůdce ježka v kleci a stejně tak si někdy říkáme, zda je možné ty mikroby odebrat z lidského těla a vyšetřit a takto ten hlavolam vyluštit. Ve skutečnosti to není tak jednoduché a my si klademe v tuto chvíli otázku, zda to spíše není tento hlavolam, který je neřešitelný. To znamená, pokud nevysypeme z krabičky tady ty čtverečky, tak to pořadí je tam takové, že nejsme schopní tento hlavolam vyřešit. Možná, že to poznávání naší mikrobioty je hra, stejně jako tady jsem ukazoval na začátku, to znamená, my stavíme mikrobiotu, snažíme se tu mikrobiotu podpořit a snažíme se tu mikrobiotu vystavět tak, aby odolala různým nepříznivým vlivům. A nebo možná je to tato typická hra, kterou všichni znáte a kterou já jsem tady trošičku upravil jako mikrobe nezlob se, protože skutečně těch negativních faktorů, které na naši mikrobiotu v tuto chvíli působí, je celá řada. Ať už je to řada látek, které představují takzvané noxy, anebo právě třeba stres a nedostatek pohybu, nebo již zmíněná vysoce průmyslově zpracovaná strava.
Nebo by to mohly být mikrošachy, to znamená, některé bakterie mají velmi dobré působení na naše střevo a na naše lidské zdraví, to znamená třeba Fecalibacterium prausnicí, to je naše vlastní bakterie, nebo Akkermansia mucinifila, tedy bakterie, které jsou běžně obsažené v naší střevní mikrobiotě a mají schopnost vytvářet větší množství těch mastných kyselin s krátkým řetězcem a pomáhat našemu organismu, čili toto by mohly být král a dáma. Naopak některé mikroorganismy, třeba toxigenní Clostridioides difficile, může znamenat úplný rozvrat mikrobioty. Je to, jako kdyby někdo přišel a ty šachy by úplně zboural. A některé další mikroorganismy můžeme přirovnat k těm pěšákům, to znamená mikroorganismy, které dělají takovou tu denní, rutinní práci, a to jsou laktobacily a bifidobakterie a ty bakterie, které označujeme jako přátelské probiotické bakterie, a většina z těchto bakterií jsou bakterie mléčného kvašení. Nebo by to mohla být tato hra, takzvaný mlýn, protože víme, že to naše střevní prostředí není tak přátelské, jak bychom si mysleli. Těch mikrobů je tam skutečně celá řada a ty mikroby bojují o naši přízeň a využívají k tomu mnohdy velmi rafinované zbraně, které nazýváme bakteriocíny, a tyto bakteriocíny by mohly být takovým nástupcem antibiotik, protože skutečně je tam obrovský potenciál zlikvidovat některé bakterie, které ale třeba i my sami považujeme za patogenní, to znamená špatné, pokud by to byla třeba toxigenní Clostridioides difficile. No a zaznívá mi taková ta otázka, si můžeme představit Sherlocka Holmese, když řekne OK, so Watson, what do you think about the microbiome? Takže přesně tak by to mohlo být, to znamená, to naše pátrání po původu mikrobioty by mohlo připomínat detektivní příběh, kdy my se snažíme skutečně rozklíčovat, jak velký vliv ta mikrobiota má na naše zdraví a co všechno ta mikrobiota ovlivňuje. V tuto chvíli v rámci řešení tohoto detektivního případu už víme, že těch úkolů, které mikrobiota plní v našem organismu, je skutečně celá řada. Ať už se to týká tvorby některých vitamínů, my bychom nebyli schopni některé vitamíny sami vytvořit bez mikrobů, anebo ať už se to týká imunitního systému, imunitních funkcí, ale také podílu na trávení v rámci teda komplexních funkcí našeho střeva. Dámy a pánové, dostáváme se do druhé části mého sdělení, tedy otevíráme druhou kapitolu a v té druhé kapitole si řekneme, co to znamená, když ta naše mikrobiota není v pohodě, když ta naše mikrobiota je rozladěná a když je rozladěný ten vztah mezi námi a našimi mikroby. Tomu říkáme dysbióza. A ta dysbióza sama o sobě může ovlivnit nebo často ovlivní nepříznivě imunitní systém. To znamená, pokud je rozvrácená střevní mikrobiota, nefunguje ani dobře střevní imunitní systém a potažmo imunitní systém celého organismu. A také tam mohou být následky metabolické. To znamená, mikrobiota není v pohodě, nemá dobrou správnou funkci, nemá správné složení a nemohou se dobře vstřebávat živiny. To je jedna problematika. Druhá je, že ty naše mikroby jsou součástí naší střevní bariéry, takzvaná slizniční mikrobiota je nedílnou součástí střevní bariéry a je tam obrovské riziko, že některé ty látky vytvářené našimi mikroby se dostanou právě do krevního oběhu. Je to ve skutečnosti složitější, to znamená, my ještě můžeme rozlišit určité typy, jak moc a jakým způsobem je ta mikrobiota rozladěná. Například pokud dostaneme antibiotika od lékaře, tak ta antibiotika většinou poškodí zdravé střevní mikroby a říká se tomu potom deficientní dysbióza, ale může se stát, že pokud bychom třeba jedli hodně masa a tučných jídel, že se namnoží ta hnilobná mikrobiota a budeme hovořit o takzvané hnilobné neboli putrefaktivní mikrobiotě. Stejně tak můžeme hovořit o dysbióze, která je spojená s abnormální imunitní odpovědí a to je právě ta situace, kdy ten náš střevní imunitní systém a náš imunitní systém jako takový nezná určité mikroby, protože se s nimi nesetkal již dříve.
Mykotická dysbióza s předůstáním kvasinek. Pokud někteří pacienti konzumují stravu s vyšším obsahem jednoduchých cukrů a mají málo vlákniny, tak tam mohou předůst kvasinky, které čekají na příležitost a jsou schopné velmi rychle nahradit ty klastry, ty takzvané třídy těch bakterií, které tam chybí. My chceme tu dysbiózu zachytit, to jsou takové ty nástroje, které využíváme při tom, jak řešíme ten detektivní příběh a využíváme metody molekulárně biologické, molekulární genetiku, stanovuje se tento mikrobiální gen a ten nám říká, jací mikroby, respektive jaké třídy mikrobů jsou obsažené v tom daném vzorku. Typicky se vyšetřuje takzvaná fekální mikrobiota, takže nám postačuje velmi malý vzorek stolice k tomu, abychom mohli potom říci, jaké mikroby tam jsou obsažené, respektive jaké třídy. Ne úplně přesně jací mikroby, ale jaké mikrobiální třídy. Ale my chceme v tom detektivním příběhu pokračovat a chceme vědět, co ty mikroby dělají. To znamená využít další analytické metody, abychom se mohli zabývat nejenom složením mikrobioty, ale také především funkcí mikrobioty, protože dneska už víme, že i kdybychom někteří z nás třeba měli stejný mikrobiom, tedy stejnou genetickou informaci obsaženou v našich mikrobech, tak to ještě vůbec nemusí znamenat, že ty mikroby se budou chovat stejně, že budou vytvářet stejné látky, že budou komunikovat stejně s ostatními složkami té naší mikrobioty. A k tomu máme velmi složité a sofistikované metody a to je budoucnost, tedy budeme sledovat a studovat to, co ty mikroby vlastně dělají. Zmínil jsem kvasinky, respektive houby, to znamená v naší mikrobiotě také zastoupená takzvaná mykotická složka, hovoříme o mykobiotě a zase můžeme tu mykobiotu mapovat, ale pořád je složité zodpovědět otázku, jak souvisí to narušení té mykobioty s konkrétními onemocněními a jak spolu třeba komunikují kvasinky a bakterie, nebo jak spolu komunikují viry a bakterie, protože dneska už víme, že pokud se třeba naruší virom, to znamená ta virová složka, tak to může zároveň odpovídat i narušení té bakteriální složky. Možná si vzpomeneme, nebo si vzpomenete zcela jistě, pokud jste cestovali do nějaké exotické země, tak část stráví i několik dnů na hotelovém pokoji, protože po návštěvě třeba místních trhů a ochutnání místní speciality, tak potom můžeme mít průjmy. A dneska už se ukazuje, že některé viry, třeba norovirus, mají potenciál narušit tu bakteriální složku a může tam dojít právě k té virové dysbióze, nebo dokonce i bakteriální dysbióze a ten jedinec může mít potom i vleklé obtíže, které mají charakter takzvaného syndromu dráždivého tračníku a na začátku může být právě ta virová infekce, jako virová takzvaná gastroenteritida. Je tam i taková tajemná skupina, která je hodně podceňovaná v našem střevě a to jsou takzvaná archea. Archea jsou takové tajemné mikroorganismy, nicméně jsou velmi důležité, například Methanobrevibacter smithii. Řada z těchto mikrobů vytváří i metan v procesu zvaném metanogeneze a některé mohou být nevýhodné v rámci té naší mikrobioty a spojují se s některými onemocněními, třeba obezita nebo některé střevní záněty, nebo již zmíněný syndrom dráždivého tračníku, nebo třeba některá onkologická onemocnění. Čili obrovská skupina, která zatím není doposud úplně zmapovaná a myslíme si, že má zásadní význam v té naší mikrobiotě. A teďka velmi zajímavá problematika. Mění bakterie naše chování? Mají mikroby možnost ovlivnit to, jak se chováme, tak je to fascinující, možná trošku i šokující. Nicméně některé bakterie by tento potenciál mohly mít. Konec konců, třeba jestli znáte probiotika
nebo třeba užíváte i probiotika, tak taková podskupina těch probiotik se může označit jako psychobiotika, tedy mohou obsahovat bakterie, které zlepší funkci centrálního nervového systému a mohou působit i antidepresivně. Konec konců jako psychobiotikum bychom mohli označit i jogurt, protože laktobacily a bifidobakterie taktéž ovlivní příznivě ten střevní systém a působí antidepresivně, vstupují třeba do tvorby serotoninu a mohou mít antidepresivní účinek, čili je velmi dobré snídat jogurt a dát si klidně i kávu, protože ta káva zase zvýší aktivitu například bifidobakterií, tak je to taková velmi dobrá kombinace a je tam i ten psychobiotický efekt. Tato bakterie, která je zde uvedena, Anaeros types, tak bývá více zastoupená ve stolici pacientů, kteří trpí některými těmito onemocněními, depresemi, mentální anorexií nebo naopak i psychogenním přejídáním a ukazuje se, že tato bakterie by mohla mít právě vliv na naše chování a ta aktivita u těchto onemocnění, co se týče této bakterie, tak je různá a to, co my se ptáme, to je právě ten detektivní příběh, jak se tato bakterie, ale i některé další bakterie podílí na tom rozhovoru mezi naším střevem a naším mozkem. Potom jsou to i parazité, zejména tyto jednobuněční parazité a zase řekli bychom si, parazité, to je špatně, parazité tam nemají vůbec co dělat a budou dělat problémy jenom, tak se ukazuje, že tomu tak není v některých případech. Tento jednobuněční parazit blastocysta, tak pokud se nachází v mikrobiotě, tak to může naopak znamenat, že ta bakteriální různorodost je na té správné úrovni a naopak potom tato diverzita chrání náš organismus před dalšími nepřátelskými bakteriemi a podobně je tomu i s viry, to znamená viry a ta diverzita virová, tak nás také z určitého pohledu chrání. Tak co jsou tedy jistoty v tom našem pátrání a co je naopak tušení? Ty jistoty, tak tam bychom určitě zmínili, že dysbióza, tedy disharmonie mezi námi a našimi mikroby, tak je spjatá s chronickými onemocněními. Nižší bakteriální diverzita bývá častým nálezem. Tu bakteriální diverzitu nebo mikrobiální diverzitu jako takovou můžeme ovlivnit pestrým stravováním. To je jeden ze základních nástrojů, jak příznivě ovlivnit naše mikroby. Dále potom také dobře víme, že jsme schopni už dneska harmonizovat mikrobiotu tím, že přijímáme dostatečné množství vlákniny, že máme dostatek pohybu, že užíváme antibiotika pouze tehdy, když nám je předepíše lékař a ta antibiotika určitě nejsou indikovaná v případě virových onemocnění, dále řešení psychosociální problematiky, tedy takový holistický přístup, to jak jsem ukazoval ten obrázek na začátku, tedy my a mikroby jsme holobiont, tedy všichni vyžadujeme holistický přístup, to znamená respektovat všechny ty složky našeho organismu a to je samozřejmě i ta mikrobiální složka. Co je tušení? Tedy my nevíme, jak spolu komunikují ty jednotlivé složky mikrobioty, tedy nevíme úplně přesně, jak spolu komunikují viry a bakterie. Nevíme úplně přesně, jak spolu komunikují kvasinky a bakterie. Nevíme úplně přesně, jakou roli mají parazité. Nevíme úplně přesně, jakou roli má ta skupina archea. Nevíme úplně přesně, jak to všechno do sebe zapadá, jak se skládají ty střípky, jak už jsem ukazoval obrázek. A také úplně přesně nevíme, pokud zasáhneme do té mikrobioty, jaké to bude mít následky. My bychom byli rádi jako lékaři, když bychom mohli využít analýzu té mikrobioty k určení třeba konkrétní choroby, například rozlišení mezi ulcerozní kolitidou a Crohnovou chorobou, že se spekuluje, že by se mohly využít třeba tyto dvě bakterie. Dále by bylo dobré, když bychom na základě vyšetření toho mikrobiálního obsahu mohli říci ano, je to v pořádku, teďka je stabilizovaná fáze onemocnění, nebo naopak pozor, tady je potřeba léčebně zasáhnout, protože mikroby už v tuto chvíli ukazují, že se v organismu děje něco špatného.
A také by bylo skvělé, když bychom udělali analýzu mikrobioty a mohli říci, že někdo třeba více inklinuje k rozvoji některých civilizačních chorob a potom by se tomu dalo zabránit. Toto by bylo krásné, ale to je skutečně tušení a že tomu tak někdy bude, ale určitě to tak v tuto chvíli není. Pojďme ještě zmínit, že, jak se říká, vše souvisí se vším, mikrobiota dutiny ústní, protože samozřejmě i v naší dutině ústní máme mikroby na jazyce, máme mikroby v tom gingiválním aparátu, tak ty mikroby jsou taktéž propojeni s dalšími mikrobiotami v rámci lidského organismu, takže existuje mikrobiota ústa střevo, nebo dokonce střevní mikrobiota kůže, jak už jsem zmiňoval, a dokonce je tam i propojení mezi celým organismem a například tou ústní mikrobiotou, takže ukazuje se, že pokud dbáme o hygienu dutiny ústní a konzumujeme třeba i probiotické nápoje, tak je to správně, protože tím ovlivníme příznivě organismus jako takový a můžeme i zabránit nebo zpomalit třeba kornatění tepen. Až takto je to propojené a je to skutečně, jak už jsem říkal, velmi fascinující. Při minulém setkání jsme tady ladili mikrobiotu ladičkou, nicméně máme k tomu řadu nástrojů, jak tu mikrobiotu ladit, a když vyladíme tu naši mikrobiotu, tak ovlivníme všechny tyto děje, tvorbu vitamínů, další metabolické děje, posílíme náš imunitní systém a ovlivníme také příznivě střebávání živin a střevní sekreci. A to, co je velmi důležité dneska, tak ovlivníme i hybnost našeho střeva, tak, aby se to střevo hýbalo, nebo celý ten trávicí trakt, tak, aby se hýbal tak, jak se má hýbat. Máme k tomu vlákninu. Vláknina, jak jistě víte, se dělí na rozpustnou a nerozpustnou. Ta nerozpustná vláknina neovlivní přímo mikrobiotu jako takovou, ale ovlivní střevní náplň a harmonizuje ten střevní pohyb. A ta vláknina, která je rozpustná, to je právě to palivo pro naše mikroby a to bychom měli toto palivo dodávat v dostatečném množství. Paní docentka už zmiňovala i vitamíny, taktéž i stopové prvky a minerály jsou velmi důležité, ukazovala i vápník, to znamená, my dneska už víme, že vápník a hořčík mají schopnost ovlivnit tu bakteriální složku naší mikrobioty a zvýšit různorodost tu takzvanou bakteriální diverzitu. Usuzuje se, že by to mohl být i třeba fosfor, zinek, selen a další látky. Vitamin D vedl ve sledování ke zvýšení koncentrací mastných kyselin s krátkým řetězcem. Mastné kyseliny s krátkým řetězcem, to je ta odměna, kterou nám dávají naši mikroby. Pokud my dáváme mikrobům dostatek vlákniny, tak ty mikroby zpracovávají vlákninu a vznikají potom mastné kyseliny s krátkým řetězcem. Ty mastné kyseliny s krátkým řetězcem ještě pro úplnost tak jsou pro naše enterocyty, pro naše střevní buňky, aby ty střevní buňky mohly dobře fungovat, ale také je to stupeň a stavební kámen pro řadu látek, které právě se podílí na komunikaci v rámci imunitního systému anebo dokonce i komunikaci mezi mozkem a střevem. Co tedy skládáme, nebo co bude závěrem toho detektivního příběhu? Tak závěrem toho detektivního příběhu by mělo být, jak optimalizovat naši střevní mikrobiotu a jak využít tu naši střevní mikrobiotu také diagnosticky. A co se týče teda těch nástrojů, které máme, tak já je ještě zopakuju, tak určitě je to teda především vláknina, je to zdravý pohyb a je to i kombinace teda toho zdravého stravování a dostatku pohybu. Ve stavech, kdy jsme oslabení, tak můžeme využít i takzvaná probiotika, to znamená probiotické mikroorganismy, zejména v situacích, kdy nám například lékař předepíše antibiotika. A samozřejmě bychom neměli nikdy zapomínat na vlákninu, která, jak už jsem zmiňoval, je zcela zásadní. Pohyb jako takový může ovlivnit, harmonizovat naši mikrobiotu. To zatím úplně ještě nechápeme, jakými všemi mechanismy, ale ukazuje se, že tomu tak skutečně je. Stejně tak to, jak se stravujeme, je velmi zásadní. Velmi zjednodušeně si můžeme zapamatovat, čím pestřejší je ta přijímaná strava,
tak tím pestřejší je naše mikrobiota. Čím pestřejší je naše mikrobiota, tím více nás chrání. Protože si můžeme představit, pokud se tam dostane třeba nějaká nepřátelská bakterie, tak tito mikroby velmi pestří z hlediska složení a funkce tu nepřátelskou bakterii nepustí. Neumožní, aby se ta bakterie vůbec ve střevě uplatnila. A toto je velká kapitola současné doby, protože všichni jsme pod stresem. Ten stres nejenom, že je skutečně výrazný a působí na nás, na všechny, tak působí už poměrně dlouhodobě, teďka několik měsíců a je potřeba skutečně bojovat proti stresu, aby ten vliv stresu na mikrobiotu byl minimální. Jak už jsem ukazoval, můžeme využít právě třeba jogurt a vlákninu a další takzvané probiotické potraviny, to znamená například kvašenou zeleninu, kimči, samozřejmě třeba i kombuču, tak, abychom si doplnili ty správné mikroby v našem střevě, kteří by nám potom pomáhali v boji proti stresu a skutečně ten stres dneska je enormní. Toto jsou potom ještě perspektivy, vyvíjí se kombinace prebiotik a probiotik, to znamená symbiotika, ale ukazuje se, že i ty mikrobiální produkty, tedy ty látky, které hodné bakterie vyrábí, to jsou postbiotika, takže mohou mít velmi příznivý vliv na naše zdraví. Dokonce se hovoří někdy o takzvaných ghost probiotics, jako takový duchové, a to jsou mikrobiální buňky, které jsou tepelně upravené, čili jsou to mrtví mikroby, kteří ale přesto mohou ovlivnit příznivě náš imunitní systém a náš celý střevní ekosystém. Tady bych ještě upozornil, působím v rámci České mikrobiomové společnosti, takže pokud vás zajímá problematika mikrobiomu jako takového, je to mezioborová problematika, tak určitě budeme rádi, když navštívíte naše stránky. Koncem tohoto měsíce, vlastně 26. tak oslavíme Světový den mikrobiomu. To je každoroční akce, kdy se snažíme zdůraznit, že bez našich mikrobů a bez mikrobů našeho prostředí bychom prakticky nebyli schopni vůbec ničeho. Máte tam i aktuality, jsou tam i některá doporučení, například doporučení, která se týkají těch komerčních analýz, ke kterým se nepřikláníme, protože nemáme v tuto chvíli dostatek znalostí a nevíme skutečně, jak vypadá ta zdravá mikrobiota. Co víme o střevní mikrobiotě? My se snažíme také to poznání rozšířit. Toto je studie, která probíhá na našem pracovišti v Thomayerově nemocnici. Spolupracujeme s fakultní nemocnicí v Motole a sledujeme mikrobiotu u pacientů se syndromem dráždivého tračníku, kteří trpí průjmy a dostávají léčbu takzvanou bakterioterapii, tedy neboli transplantaci stolice. To znamená, stolice od zdravých dárců je upravená a podávaná do trávicího traktu pacientů a v tuto chvíli se ukazuje, že je to jedna z léčeb, která je velmi prospěšná pro pacienty s tímto typem onemocnění. Tak dostáváme se do závěru mého sdělení. Střevní mikrobiota je ústředím lidského těla. Typy dysbiózy, tak jak jsem vám je ukazoval, by mohly mít význam tedy i diagnostický do budoucna a léčebný. Měli bychom se každý z nás zaměřovat na naši mikrobiotu, pečovat o ní a chránit ji. Zdůraznil bych, že stále nevíme, co to je zdravý mikrobiom, ale už máme nástroje k tomu, aby naše mikrobiota byla zdravá a abychom byli ve vzájemném souladu. Ta mikrobiota se týká nás všech na této planetě, mimo jiné i této pozemní veverky. Ta pozemní veverka má ve svém střevě mikroby, kteří mají takzvanou ureázovou aktivitu. Možná jste někdy přemýšleli, když ta veverka hibernuje, tak jak to, že nehubne, jak to zvládá. Mimo jiné se na tom podílí i tyto mikroby, kteří zpracovávají dusík ve střevě a umožňují to, aby se nestrácela energie, aby se nestrácely bílkoviny a bylo by skvělé, když bychom takovéto mikroby měli také, protože bychom potom lépe řešili například podvýživu. To znamená, navýšily by se tyto mikroby, kteří mají schopnost recyklovat dusík a bránit tomu, aby se ten nutriční stav, tedy stav výživy, nezhoršoval. Tak mikrobiota také v umění. Určitě znáte Jaroslava Vrchlického a jeho báseň
Za trochu lásky šel bych světa kraj, tak on je také autorem této balady o střevní mikrobiotě. Na mém stole odnedávna leží zvláštní kus. Je to věrně padělaný, lesklý lidský trus. A pokračuje potom takhle dále tato balada, která je balada o střevní mikrobiotě, pokud to řekneme v těchto krásných prostorech eufemisticky. Faktem je, že ta mikrobiota je velkým tématem, ta současná éra se nazývá právě mikrobiomová. A my jsme velmi rádi, že můžeme v této éře být, že můžeme pátrat a zjišťovat, co všechno ty mikroby dělají a za co všechno bychom jim měli být vděční. Na závěr tedy, co víme o střevní mikrobiotě, je to úplně jednoduché a shrnuje tedy to celé mé sdělení. Nevíme nic, ale to nic znamená akronym, tedy N jako, že mají nezastupitelnou roli v organismu, I individuální složení a funkce. Paní docentka už říkala opakovaně, že ta problematika je vždycky potřeba individualizovat u každého z nás, protože máme úplně jiné složení našich lidských buněk, ale samozřejmě i těch mikrobiálních buněk. A to C, to je celoživotní péče o naši mikrobiotu a to je velký úkol pro nás, pro všechny. A já bych vám všem a nám všem chtěl popřát, aby se nám dařilo si tu naši mikrobiotu hýčkat, protože je to skutečně to nejcennější, co tady na této planetě máme a co nás skutečně chrání a vykonává pro nás řadu funkcí. Dámy a pánové, milí mikroby, milá mikrobioto, milí komplexní superorganismy, já vám děkuju za vaši pozornost. A my děkujeme za moc hezkou přednášku a já bych otevřela diskuzi k té přednášce, jestli ano. V úvodu tam bylo, že některé taky ty bakterie se týkají kostní dřeně, jako šlo by teda o povzbuzení samozřejmě, nebo nějaký vliv jako užitečný, který by to byly, nebo kde je sežedeme, nebo v čem se vyskytnou. Tak je to všeobecný vliv mikrobů na zdraví. To znamená, my ty mikroby máme prakticky na našem těle a v našem těle ukazuje se, že ta střevní mikrobiota má zásadní funkci a jak už jsem říkal, ta střevní bariéra nebo komunikace mezi mikroby a střevem a mikroby, střevem a mozkem a dalšími orgány je zcela zásadní. My nevíme úplně přesně ty mechanismy. To znamená, my v tuto chvíli, ať se to někdy prezentuje, že už víme, jak ty dráhy probíhají, tak nevíme, jsou to skutečně takové střípky. Tam se ukazuje, že třeba propojení mezi střevem a mozkem nebo mikrobiotou tak by mohlo být přes bloudivý nerv. Jak je tomu třeba z hlediska kostní dřeně a těch střevních mikrobů, tak to je přes ty metabolické produkty. A ty metabolické produkty se právě analyzují, jaké ty metabolické produkty to jsou. Od kterých bakterií teda by to bylo k té kosti, teda, že se zjistilo nějaká souvislost? Tak může to být z řady bakterií, tak z některých teda jako určitě nepříznivě a ty příznivé, tak to by byly především ty takzvané bifidogenní bakterie, to znamená ty bakterie, které příznivě ovlivníme třeba vlákninou a byly by to bifidobakterie, laktobacily a další. To by bylo přímo na ty kosti teda. Všeobecně na fungování organismu. Na ty kosti to platí, v zásadě to je všeobecné zdraví, protože pokud ta mikrobiota selhává, tak nefunguje ani střebávání živin a je ovlivněný metabolismus vápníku, čili to je takto nepřímo. Čili nedá se říci, že by to byly konkrétní bakterie, ale je to vlastně konkrétní nastavení té mikrobioty tak, aby měla obrovskou diverzitu, čili co nejvíce pestrá. Úplně se teďka nepřikláníme k názoru, že by byla jedna zázračná bakterie, kterou jednoduše dodáme a zlepší třeba. To by bylo vstřebávání teda vápníku a fosforu na ty kosti. Přesně tak a i dalších živin samozřejmě. A který by to teda tyhle bakterie podporovaly, to vstřebávání, jako toho vápníku a fosforu? Nebo jejich nedostatek? Nedá se to říci, že by to byla konkrétní bakterie, jsou to ty bakteriální třídy a je to ta mikrobiota jako taková. Jo? Čili tu mikrobiotu neberme jako jednotlivé mikroby, ale jako orgán, který je součástí střeva a je potřeba, aby byl ten orgán určitým způsobem nastavený, aby fungoval v souladu s organismem. A není to záležitost jako konkrétních bakterií. Koneckonců
konců někdo má třeba těch laktobacillů a bifidobakterií více, ale nemusí to ještě znamenat, že bude vše v pořádku, že nebude trpět například osteoporózou. Takže je tam na jedné straně funkce těch střevních buněk a funkce mikrobů a vzájemná spolupráce. Nelze říci konkrétně, které bakterie by to byly. A další dotaz ještě bylo v rozhlase, že jak se prodávají v lékárně takový ty směsi těch různých, že ve skutečnosti tuhletu formu, to sušení a pak, že to člověk jako sní, že jenom trochu je účinný ten substylus, bylo z těch seznamů asi těch 10, který se v těch směsích prodávají. Tak jak je to teda s tou účinností těch sušených těch? Já si myslím, že tam je důležité množství těch mikrobiálních kmenů, které tam je obsažené. Jsou vždycky miliony napsaný, že tam miliony jsou počty, ale těch mikrobiálních kmenů těch bývá málo, respektive v těch probioticích, která jsou kvalitní, je to třeba 10, 12, 14 kmenů, ne více. A jde tam právě o ty kmeny, jak už jsem říkal, máme nejenom bakteriální probiotika, ale i ta kvasinková, takže dají se třeba někdy zkombinovat. A co se týče těch konkrétních bakterií, Bacillus subtilis a Bacillus coagulans, to jsou konec konců třeba i mikroby, některé jsou obsažené třeba v kombuče dokonce, tak určitě význam mohou mít, ale že bychom si skutečně mysleli, že by to byl konkrétní mikroorganismus, to ne. No a ta vaše otázka je velmi správná, to znamená, my dneska řada těch mikrobů tam pronikne do toho trávicího traktu, i když jsou takto upravené, protože to prostředí žaludku není třeba tak kyselé, jak bylo předtím. Hodně se užívají třeba takzvané inhibitory protonové pumpy, to určitě známe všichni, které potom tu kyselost sníží a řada těch mikrobů tam může volně proniknout. Nehledě na to, že i mrtvý mikrob, jak už jsem ukazoval, to jsou takzvaná ta ghost probiotics, nebo jsou to mikrobiální produkty, nebo jsou to jenom tedy části určité antigenní struktury z těch mikrobů, které proniknou do střeva, tak také ovlivní ten střevní systém příznivě. To je třeba otázka eubiotik, takzvaný, která se také běžně používají. To pivovarský druží, co se prodává jako syrový, tak kdyby se jedlo syrový, tak jaký to bude mít? Jako to je naprosto správně. To je určitě správná cesta. Tam je vitamin B. Saccharomyces, určitě vitamin a samozřejmě i tady ty pivovarské kvasinky, tak dneska se doplňují potom i o ty bakteriální, o tu bakteriální komponentu, takže běžně tam nacházíme i bakterie. Jo? Je to správně. Je to správně. Pokud to samozřejmě tolerujeme. A ty sušený pivovarský, je v tom rozdíl a mezi tím droždím a mezi těma pivovarskýma, sušenýma? Já bych založil to stravování právě na té diverzitě, to znamená na té pestrosti. To znamená, my se vyhýbáme a já ani nedoporučuji nějaké konkrétní doplňky. Ta mikrobiota je tak složitá, že jediný jednoduchý nástroj, který máme, tak je ta vláknina, která by ale také měla být takzvaně širokospektrální, tedy z různých zdrojů, ale ty jednotlivé doplňky, které jsou mnohdy velmi drahé, tak si představme, že vůči těm doplňkům máme opozici miliard mikroorganismů, o kterých ani úplně přesně nevíme, jak fungují. A taková představa, že jednou tabletkou zlepšíme to mikrobiotu, tak to nefunguje. Je tam jediná výjimka, to je antibiotická léčba. To znamená, pokud dostaneme antibiotika, tak bychom k tomu měli užívat probiotika a zakoupit si taková probiotika, která obsahují velké množství těch mikrobiálních kmenů, abychom alespoň trošku pomohli té naší mikrobiotě, která bývá také poškozená tou antibiotickou léčbou. Takže to jednoznačně je doporučováno a vychází to i v těch studiích, že ta probiotika se mají užívat jako prevence rozvratu té mikrobioty, ale je to matematika a statistika, nic jiného. To znamená, dodávám mikroby, o kterých vím, že jsou to hodný mikroby, abych navýšil ty vlastní třídy mikrobů, které fungují tak, jak mají a zabránil rozvratu mikrobioty. Droždí třeba při delším podávání nebo větším množství by tam třeba mohlo vyhubit některý ty škodlivý, nebo zkoušelo se to? Nebo... Určitě je to jako jedna z možných cest, ale zase vemme si, že ta mikrobiota je u každého z nás unikátní, jo? Takže určitě ty kvasnice to jako v pořádku může být pro někoho, je to z hlediska vitamínu B teda především naprosto správně, ale tím, jak jsme každý z nás nastavení úplně jinak, tak se to nedá takto jako generalizovat, to určitě ne. A klíč k tomu mikrobiálnímu zdraví je ta různorodost.
různorodost nejenom z hlediska teda stravování a různorodost z hlediska pohybu, různorodost z hlediska pobytu v různých prostředích, aby skutečně ten život byl velmi pestrý. Pokud je pestrý život, je pestrá i mikrobiota a mohl by to být jeden z klíčů toho našeho zdraví. Prosím vás pěkně, fekální transplantace, je to budoucnost jako léčby narušeného střeva? Jestli to bude budoucnost? Děkuji za otázku. My bychom byli rádi, když by budoucnost byla spíše individualizovaná strategie, že by se vybíraly určitý mikroby na míru pacientovi, aby se nemusela využívat tato léčba. Nicméně v tuto chvíli třeba ta bakterioterapie, nebo tedy, jak se říká, transplantace stolice, je pouze jeden nástroj, jak výrazně a rychle ovlivnit naši mikrobiotu. A je to také záchranná léčba právě pro pacienty s klostridiovou střevní infekcí, která se vrací v některých případech a nepomůže běžná terapie, tak se přistupuje k této léčbě, kterou u nás provádíme. Na našem pracovišti je tam velmi dobrý efekt. Udává se 80% celosvětově a ten efekt je velmi rychlý, takže si to můžeme představit tak, že pacient dostane antibiotikum, například kvůli nějakému zánětu, může se rozvinout klostridiová střevní infekce a ten pacient má potom průjmy, třeba i klidně několik dnů až týdnů, zaléčí se vždycky to akutní průjmové období a ty průjmy se potom vrací, protože ta bakterie může být velmi zlá, a může se opětovně namnožit a pokud se provede tento výkon, tak ten pacient je ve velmi rychlé době prakticky uzdravený, což je skvělé. Tak nemyslím si, že by to bylo správně. Ta mikrobiota by se měla vyvíjet tím přirozeným způsobem. Dokonce dneska se částečně i zpochybňuje, pokud je třeba porod císařským řezem, takže by to byla výrazné mínus pro vývoj té mikrobioty, protože určitě se to dá dohnat kojením a potom tedy příkrmy a myslím si, že to je přirozený způsob, jak tu mikrobiotu rozvíjet, nikoliv teda přistupovat k bakterioterapii, protože nevíme, jakou tu mikrobiotu podávat, ani vlastně nevíme, jakou tu mikrobiotu podáváme při té léčbě, protože my máme zdravé dárce, kteří jsou velmi podrobně vyšetřeni a mají zdravý životní styl, ale neděláme jim nějakou genetickou analýzu té jejich mikrobioty, jenom to skutečně bereme tak, že jsou zdraví a projdou tedy tím v uvozovkách výběrem a jsou potom kvalifikováni jako zdraví dárci a ta jejich mikrobiota je využitá k léčbě pacientů s klostridiovou střevní infekcí. Pouze s touto diagnózou. V jiných případech není ta bakterioterapie povolená a je možná jenom v rámci klinických studií, třeba jak jsem ukazoval tu naši studii u syndromu dráždivého tračníku. Je to různě v různých státech, některé státy jsou poměrně benevolentní k této léčbě, například Austrálie, kde se tato léčba dá třeba využít i u jiných stavů, tedy nezažívacích obtíží, třeba u některých neurologických onemocnění, ale z mého pohledu určitě bezpečnost je na místě. Měli bychom být velmi teda opatrní, protože skutečně řadu těch onemocnění třeba jsme ani ještě nepopsali nebo neviděli a tu mikrobiotu, kterou přenášíme, tak vlastně přenášíme prakticky tu konstelaci, která může ovlivnit nejenom příznivě ten zdravotní stav, ale mohla by i nepříznivě tím, jak je to nastavení mikrobioty každého z nás individuální. Tak já se teda přiznám, že tím, že jsme na setkání celiatiků, tak jsem čekala, že třeba zmíníte nějakou spojitost mezi celiakií nebo intolerancí na lepek a chtěla bych se teda zeptat, jestli to nemůže být právě tím důvodem, proč vzniká intolerance na lepek, protože pokud vím, tak pořád ještě se jako úplně neví, co je ten důvod, proč vzniká. Tak děkuji za dotaz. Tam je naopak takový trend, respektive mohla by to být budoucnost, že by někteří mikroby s takzvanou glutenázovou aktivitou mohly pomoci v léčbě celiakie, že by třeba ta dieta nemusela být do budoucna úplně tak přísná, mohly by se využít mikroby, kteří by měli tu glutenázovou aktivitu. Ta problematika, na kterou se ptáte, je velmi složitá a velmi teda upřímně nemáme dostatek znalostí, abychom se mohli úplně jednoznačně
jednoznačně vyjadřovat i k onemocněním typu třeba neceliakální glutenová senzitivita a i třeba nějaké funkční obtíže, protože jednak je tam obrovský překryv těchto onemocnění, to znamená, mohou být pacienti, kteří netolerují lepek, nemají celiaky, mohou mít trávicí obtíže, reagují mnohdy třeba příznivě, pokud se vysadí ty krátké cukry, jak zmiňovala paní docentka, třeba ta takzvaná FODMAP dieta neboli dieta s omezením FODMAP. A co se týče vlivu mikrobioty vůbec na tato onemocnění, tak stále se ptáme, zda ta mikrobiota, která třeba vykazuje jiné složení a jinou funkci, zda to je příčina, následek anebo souběh. To právě nevíme. To znamená, my nevíme, zda to funkční onemocnění trávicího traktu, třeba typu syndromu dráždivého tračníku nebo různé potravinové intolerance, zda to je následek rozvratu nebo špatné funkce mikrobioty, anebo zda by to mohla být příčina nebo souběh. A potom je velmi těžké o tomto hovořit. A je i velmi těžké nějakým způsobem navrhnout ty studie, jo, protože jednak tam nejsou úplně jednoznačná diagnostická kritéria, mnohdy jsou to třeba syndromy, a potom nejsme schopni vůbec třeba doladit jídelníčky. My třeba u té naší studie zaměřené na syndrom dráždivého tračníku i prosíme pacienty, aby si psali jídelníček. Můžeme si to vyzkoušet každý z nás, psát si třeba měsíc jídelníček, co jíme úplně přesně. A první 2-3 dny nás to bude bavit a pak už ne. Jo, takže to je velmi složité nějakým způsobem standardizovat ty podmínky, co se týče třeba stravování. Velmi obtížně jsme schopni nějak standardizovat nebo dopátrat, jaký je vliv stresu na každého z nás. To znamená vliv stresu na imunitní systém nebo vliv stresu třeba na hybnost trávicího traktu, to nejsme vůbec schopni objektivizovat. Byť víme, že ten vliv je obrovský. Takže takto. Děkuji. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, jestli, vy když jste zmiňoval, že vlastně ten mikrobiom se zjišťuje ze stolice, jestli jsou i jiné postupy, jak by se to dalo zjistit, protože my jsme byli konkrétně s dcerou, které byla zjištěná histaminová intolerance na vyžádání manžela v Centru celostní medicíny a tam jí paní doktorka na základě vyšetření elektroakupunktury zjistila, že tedy má poničené střevo, ovlivněná játra a to ovlivňuje i žaludek. Tak jestli tenhle ten způsob vyšetření to může skutečně zjistit, anebo to je jenom ze stolice? Je to problematika celostní medicíny jako takové. Histaminová intolerance málo kdy bývá primární, to znamená spíše bývá sekundární, to znamená ta vlastní histaminová intolerance je následek jiného onemocnění, typicky onemocnění trávicího traktu a velmi typicky právě to bývá následek dysbiózy, tedy rozvratu té střevní mikrobioty. My můžeme využít jiné testy, třeba dechové testy, abychom diagnostikovali, zda tam třeba není bakteriální předůstání, to znamená, že v některých částech trávicího traktu je těch mikrobů více, než by mělo být. A jak k tomu potřeba tak přistupovat, to znamená, histaminová intolerance bývá spíše důsledek. A je velmi jednoduché říci, a ono tomu skutečně tak velmi pravděpodobně bude, že všechna onemocnění pochází ze střev, konec konců řekl to Hippokrates kdysi, a ono toto se ukazuje, že to platí. To znamená, v jakémkoliv oboru medicíny mohu říci, že skutečně to střevní zdraví je velmi zásadní a pokud to střevní zdraví není v pořádku, tak mohou být následky v těch jiných orgánových systémech. Čili souhlasím s vámi, je to holistický přístup jednoznačně, myslím si, že je to i správně. Na druhou stranu já alternativní medicínu nedělám a nezabývám se jí, takže nedokážu zodpovědět tedy elektroakupunkturu a další teda postupy a jaký by byl vliv na mikrobiotu. Určitě víme, že ta mikrobiota je pod velkým vlivem psychiky a naopak psychika je pod vlivem mikrobu a je to takto propojené a je potřeba to takto vnímat. Čili eubioza jako základ našeho zdraví. A jestli se dostaneme k té diagnostice dysbiózy jako různými způsoby, tak to samozřejmě je varianta, ale vždycky se potom dostaneme k tomu střevu a to, jak to střevo funguje. Dobře, jí teda byla zjištěná i laktózová intolerance a to v těch jakoby obou dvou variantách, to znamená, že to má zděděný teda jak ode mě, tak i od manžela.
A paní doktorka nám doporučila, což by se vás teda na to chtěla zeptat, že bychom jí měli dávat 5 dní roztok s magnéziem peroxid, že tím se to střevo vyčistí, pak nějakých několik dní dávat čínskou medicínu a pak to osadit probiotiky. Ale vy jste říkala, že vlastně ta probiotika by měla být šitá na míru, tak jestli lze tohleto nějakým způsobem teda jako třeba u vás si nechat vyšetřit z té stolice a šít to na míru, protože tu histaminovou intoleranci má dědičnou, to má geneticky danou z toho vyšetření, takže jestli to správně chápu, tak stejně jak u celiaků chybí enzym, teď nevím, jak se jmenuje, a nejsou schopni štěpit lepek, tak u histaminové intolerance tam chybí zase enzym, který se zkracuje DAO, přesný název si nepamatuju, tak vlastně ten se tam dá trošku dodat daosinem, což je jakoby ten umělý enzym. Laktózu řešíme laktazimem, pokud ji nemůžeme stravovat bezlaktózově nebo jakýmkoliv jiným preparátem, teda s enzymem laktázy, ale bylo nám třeba doporučeno, je teda 8 let, abychom úplně vypustili veškeré mléčné výrobky, že to je naprostá zloba lidstva jako mléčné výrobky. Je 8. Tak ta problematika mikrobioty je dokonce natolik zajímavá, že i naši vlastní mikroby mají jako laktázovou aktivitu. Jo, to znamená, my jako jsme schopní diagnosticky to rozklíčovávat tak, že odebereme malý vzorek tenkého střeva, pošleme na takzvané imunohistochemické vyšetření, stanoví se tam aktivita těch buněk kartáčového lemu, to znamená, kolik je tam laktázy, kolik je tam té trávicí šťávy, která tráví ten mléčný cukr. Mikrobiotu asi jako vyšetřit je složité dneska, protože, jak už jsem říkal, jako nevíme, jaká je ta správná mikrobiota, už vůbec nevíme, jak vypadá mikrobiota u někoho, kdo netoleruje ten mléčný cukr, laktózu. A to znamená, individualizovaná probiotická léčba si nemyslíme, že v tuto chvíli se zakládá na nějakých jako důkazech, že by to bylo správně. Jo, čili to je jedna část toho dotazu. A co se týče teda těch mléčných výrobků, tak mléko toleruje nebo má nějaké trávicí obtíže po mléce? No právě, že když jsme přistoupili na bezlaktozové výrobky, tak přestala být nadmutá a přestalo jí jakoby bolet bříško tak často. Řešíme i nízkohistaminovou dietu. Tam teda my shodili naprosto ty tabulky dostupné na internetu ohledně produktů, které obsahují histamin, které ho obsahují málo, které ho naopak aktivují. Řekli mi, že je to blbost totální, že tím se řídit nemám. To znamená prakticky doporučení, jak tady dávala paní docentka, to znamená pokud jogurt, tak těsně před tou spotřební lhůtou, protože ty mikroby, kteří tam jsou, tak skonzumují tu laktózu a té laktózy je tam potom málo. Stejně tak jako kvalitní sýry, tam je problém u té histaminové intolerance, to samozřejmě chápu. Na druhou stranu i přesto, že to je primární histaminová intolerance, tak bych se zaměřil na mikrobiotu a ty všeobecné přístupy. To znamená zařadit vlákninu, pokud by tam byla tolerance teda té kvašené zeleniny, tak ideálně postupně zařadit a obnovit tu mikrobiotu, co se týče teda toho čištění střeva různými teda přístupy, tak můj osobní názor je, že to není dobře, protože se zbavíme těch mikrobů, co tam jsou a ne mnohdy je potom nahradíme. To znamená tu dietu v případě histaminové intolerance, v případě laktózové intolerance, v případě dalších intolerancí, tak je potřeba, aby byla vedena teda zkušeným lékařem, optimálně teda kombinací lékař-nutricionista a nutriční terapeut, aby se sledovaly jídelníčky, aby se sledoval stav výživy, aby nedocházelo k hubnutí, aby tam bylo dostatek funkční svalové hmoty, aby tam byl dostatek kvalitní bílkoviny a určitě, aby tam byl teda ten šetrný přístup k mikrobiotě, protože konec konců to víme velmi dobře. Pokud se podíváme na internet, jaké tam jsou diety a jak je tam popsaná nízkohistaminová dieta a bezlaktózová, tak pokud já jsem si ty doporučení takto četl a zjistil jsem, že bude nejlepší, když bych nejedl vůbec nic, jenom se díval do slunce a pil vodu a když to teda takhle řeknu ošklivě, čili jako skutečně říci to, co je následek té selhávající
stávající mikrobioty, nebo to, co je potom ta mikrobiota, která je mnohdy poškozovaná tady těmito přísnými dietami, tak to nejsme schopni odlišit. A jak říkám, ta doporučení, která jsou všeobecně známá, tak jsou známá už několik let a myslím si, že tímto směrem je potřeba jít mnohem více, než vydávat velké prostředky za různé doplňky, anebo třeba tady tu individualizovanou probiotickou léčbu, pro kterou ještě nemáme dostatek vědeckých informací. A jenom se ještě rychle vrátím na začátek, to magnézium peroxid, tím byste jim ty střeva vyčistil nebo nevyčistil? Já bych to neužil nikdy teda. No to jsem chtěla, já jsem si to myslela taky, chtěla jsem to od vás potvrdit, děkuju moc. Já bych ještě se jednou chtěla zeptat, jak tam je na začátku ta bakterie, která začne převažovat v 70, 80, která to je a kde má nějaký ten mezistupeň, kde se chytí, nebo je teda jako ze zvířat to pochází, nebo na zelenině, nebo je tam přítomná celý život, nebo tak tam, nevím, myslíte věkově, teda věk 65-75 let? No, to se týká celého organismu, nejenom mikrobů, to znamená od určitého věku dochází k takzvaným involučním dějům, týká se to i třeba štítné žlázy, kde se snižuje tvorba těch hormonů štítné žlázy a týká se to i těch mikrobů, že ubývá množství těch mikrobů, respektive především těch mikrobiálních druhů. Ale zase není to tak u všech, můžeme tomu zabránit, pokud budeme chodit do přírody, pokud budeme konzumovat dostatek vlákniny, pokud budeme mít pestrou stravu, pokud budeme dodržovat zásady psychohygieny, tak to můžeme zabránit. To tak jako úplně není. Je to takový trend, který je pozorovaný, čili ta mikrobiota se vyvíjí tak, že do 3 let věku se stabilizuje, potom je relativně stabilní, pokud nepřijde nějaký inzult, teda takzvaný, který by nám poškodil tu naši stavbu a potom od toho věku 65, 70, 75 let, tak se postupně snižuje to množství těch mikrobů. A ty, co ovlivňují duševní stav, teda buď zlepšou nebo zhoršou, co se zjistilo teda, že ty osoby mají větší tu přítomnost. Který to jsou? Já bych si to chtěla napsat. Nedá se to takto říci. Ten Bacillus subtilis, třeba Bacillus coagulans, jak už jsem říkal, tak to může být prospěšná bakterie pro někoho, ale to, co jako zlepšuje náš stav jako takový a samozřejmě i stav psychiky, tak je právě dobře fungující mikrobiota a to není jedna bakterie, to není jeden mikrob, to je právě ten komplex těch mikrobů a to je ten vztah mezi mikroby a naším organismem a ten vztah právě utváříme desítky let. Asi se nedá říct, jako zjistili, jsou to jednotlivá pozorování a určitě se nedají ta pozorování rozšířit na všechny, jo? Protože v tuto chvíli, když bychom měli říci, jaká je ta společná mikrobiální informace, tak je to třeba jako 10% a méně, jo? To znamená z 90% a více jsme každý z nás unikátní, to znamená hledat nějakou konkrétní bakterii, která by všem zlepšila psychiku, tak to tak není. No? Skutečně ty přirozené zdroje, teda především bakterie mléčného kvašení, bifidobakterie, laktobacily, tak to je správně, to je taková ta správná skupina, která většině z nás skutečně zlepší mikrobiotu a ovlivní teda potom i tu osu mikroby střevo-mozek. Já bych prosila jenom mám jeden dotaz ohledně forem přijímání jogurtů nebo doplňků stravy ve formě tablet nebo kapslí, jestli je teda lepší je jíst se stravou a doplňovat probiotiky a brát to prostě komplexně. Takhle, jestli projde přes žaludek část jejich živých, anebo lepší zabalit do stravy, anebo to brát, že i když umřou, že stejně budou působit prospěšně. No, děkuju, to je krásný dotaz. Já sám třeba probiotika, respektive symbiotika užívám dlouhodobě s tím, že je navyšuji, pokud ten organismus je oslabený, nicméně nedoporučuji, aby se nutně brala probiotika jako dlouhodobě. Výjimkou je ta antibiotická léčba a stavy, kdy jsme teda oslabení, čili tento moje doporučení je ta probiotická strava. Jak říkáte správně, to znamená ty přirozené zdroje a probiotickou stravou se myslí třeba ovoce a zelenina čerstvé, protože víme, že třeba
a jablko se dokonce i testovalo, kolik mikrobů v tom jablku a na jablku je, čili to je naprosto správně. A to, jestli ta probiotika, pokud tedy hovoříme o kapsli, tak pokud je podám se stravou nebo mezi třeba antibiotiky, nebo tak to si myslím, že je velmi složité jako zodpovědět. Skutečně ten žaludek řadu mikrobů dneska propustí, které by dříve nepropustil. A týká se to třeba právě poklesu v té žaludeční kyselosti celkově, a i kdyby teda ten mikrob byl usmrcen teda tou žaludeční šťávou, respektive kyselinou, tak ty mikrobiální struktury, které pronikají dále, tak nám pomáhají. Konec konců je to základ pro některá eubiotika, takzvaná, která jsou dostupná a která nemají v sobě živé bakterie, dokonce ani celé ty bakterie, ale třeba jenom určitou strukturu, a nebo třeba i to postbiotika, třeba ty mastné kyseliny s krátkým řetězcem typu butyrát třeba, tak jsou doplňky, které obsahují butyrát, to znamená rovnou už ten mikrobiální produkt, který by mohl mít příznivý vliv třeba u některých střevních zánětů a podobně. Čili přirozená strava, pestrá strava, dostatek vlákniny, a aby to byla teda ta strava, která obsahuje probiotické bakterie, a neohlížet se na to, k jakým změnám dojde v průběhu toho žaludku, ale spíše to brát tak, že je to jako přirozený způsob toho racionálního stravování. A probiotika v situaci, kdy jsou teda antibiotika, tam už je to potvrzené v rámci velkých klinických studií a analýz těch klinických studií, abychom na ta probiotika nezapomínali. Konec konců, když půjdeme do lékárny, tak farmaceut by to už měl potom i nám doporučit, když nám vydává antibiotikum, tak rovnou dát i probiotikum. Tak další dotaz ještě, je tady nějaký? Já bych jenom, jestli se můžu zeptat, doporučuji si probiotika, když se jde na nějakou zahraniční cestu, co do Indie a takovýhle země. Myslíte, že je to správné? Tak ta probiotika mají ještě více takzvaných indikací, čili využívají se nebo doporučují se ve více případech, než jenom třeba při antibiotické terapii. U cestovatelských průjmů z hlediska léčby tak se ukázalo, že v některých těch studiích byl příznivý vliv, v některých ne, ale jako z logiky věci opět odkazuju na matematiku a statistiku. To znamená, pokud pojedu třeba do Egypta, tak znám řadu jedinců, kteří mohou pít vodu z Nilu, když to řeknu takhle přehnaně, a nebudou mít nikdy trávicí obtíže, a pak řada z nás jenom projdeme kolem trhu a už máme průjmy, takže zase statisticky a matematicky, pokud si dodáme ty probiotické bakterie, tak dle mého názoru snížíme pravděpodobnost faraonovy pomsty a těchto cestovatelských průjmů jako takových. Čili jako ukazuje se, že to střevní zdraví, které máme, ta kondice mikrobioty, tak potom ukazuje, jak jsme zranitelní celkově, jak reagujeme na ty cizí antigeny. Dokonce je takový příběh krátký, jenom velmi. Pacient se střevním zánětem, který se chystal do této země, tak tam vyrazil s kolegy, kteří byli zcela zdraví, a on z toho důvodu, že trpí střevním zánětem, tak užívá dlouhodobě probiotika. Byl jediný, kdo si mohl užít dovolenou, protože jeho zdraví kolegové všichni skončili s těžkými průjmy, a on, protože užíval probiotika dlouhodobě, byla to bakteriální probiotika s vyšším obsahem bakteriálních kmenů, tak byl zcela bez obtíže, jak se říká česky, vysmátý. Tak je tu ještě nějaký dotaz? Tak nevidím. Tak já bych poděkovala panu doktorovi Vejmelkovi. Děkuji moc.